Tak Tomáš Vyhorál z týmu Eagles Orly tady na finále šance 3x3 Tour. Proč Eagles vlastně, Tomáši? Protože Eagles znamená Orly, ale Honza Štěpánek, náš kapitán, se splet. Myslel, že to jsou Sokoly. Takže jelikož jsme dřív působili v Sokole Pražským, tak jsme se tak měli jmenovat. Ale trošku to poplet, nicméně to je asi jedno, jak se jmenujeme. Takže jste měli být Falcons? Asi tak. Dobrá. Jak velkým zklamáním byla ta semifinálová prohra proti pozdějším vítězům? Tak určitě jsme si na ně věřili, chtěli jsme postoupit do finále. Myslím si, že nám ujel začátek a prostě v celém zápase se to pak projevilo, dotahovali jsme, měli jsme spoustu faulů. Na konci se to ještě možná dalo zvrátit, ale soupeř je zkušený a pohlídal si to. Jak silný tým teda jste letos, já nevím, na kolika turnajích jste nakonec byli, ale jak silný tým jste letos teda stvořili? Tak tenhle ten tým, my jsme tady hráli poprvé dneska a bylo to víceméně jako, že jsme se přišli pobavit se, zahrát si, pozdravit kámoše, ale samozřejmě, že jsme chtěli něco dobrýho uhrát a myslím si, že nakonec třetí místo je docela solidní. Takže nějak jako vyloženě ani na ten titul s postupem teda jste nemysleli? Jako mysleli, ale byly tady dobrý družstva a byly lepší než my. Mohli byste vůbec vy dva s Tomášem teda potom 5. 6. případně na tu turnaj na Václavák? No já nevím, jak se to bude odvíjet na reprezentaci, takže bychom asi nemohli a bylo by to těžký, i kluci ostatní jedou na nějakou dovolenou, takže bychom to pak asi dohromady nedali. Nebál jsi se, nebo jak moc se teda obáváte při těch jako někdy tvrdých zákrocích v semifinále, tam bylo jedno odhození v podstatě jako na mantinel za koš, tak jak moc těsně nebo nedlouho před teda vypuknutím reprezentační přípravy se takových zákroků obáváš? Tak já do toho jdu na 100%, myslím si, že když se člověk pak bude podvědomně šetřit, tak tím spíš se něco stane, takže já jsem to bral normálně jako normální zápas 5-5 a prostě je to tvrdší než ten normální basket, ale myslím si, že se to dá nějakým způsobem kočírovat. Ani jsi se po tom zákroku třeba nezlobil, jsem se divil až. No, tak jako snažil jsem se to nějakým způsobem přijmout a jak jsem pochopil, tak ne každý má začátek reprezentační přípravy stejně, takže pokud teda už se můžu zeptat, tak kdy jsi byl povolán ty? Já začínám 11. července, takže to je asi ten první termín, co jde vůbec a uvidíme, jak to bude probíhat. S čím do toho teda letos jdeš? Konečně zdraví? No, letos do toho jdu s tím, že prostě se poperu o konečnou dvanáctku a doufám, že už mi to konečně vyjde. Je to výzva dorovnat sestru během pár měsíců? Určitě by to bylo krásný, vlastně se Segra hrála první rozehrávačku, myslím si, že u chlapů je to trošku jiný, tam je jasná jednička Saty, ale pak si myslím, že to je otevřený. S jakou hrdostí teda si jako první rozehrávačku národního týmu sledoval, viděl si všechny zápasy a co si teda na celkový výkony týmu říkal? Viděl jsem dva zápasy, myslím si, že hlavně ten proti Španělsku byl vynikající, i když už o nic nešlo. Myslím si, že holky jsou hodně omladily, jsou neskušený. Samozřejmě do týmu přišla Kia Von, ta jim pomohla, ale prostě musí se vyhrát, když holky v USK musí hrát tu Euroligu víc a myslím si, že pak se to projeví i v tom nároďáku. No a když dáme fokus teda na sestru, která vlastně z roku na rok se musela stát první rozehrávačkou národního týmu po té, co většinu kariéry strávil na křídle, tak jak těžký to podle tebe měla a jak to teda zvládla? Celou sezónu se snaží hrát v USK na jedničce, někdy na dvojce, ale tak bylo to pro ní určitě těžký, jako jak si řekl, že během roku se stala jedničkou, ve 23 letech to není úplně jednoduchý řídit celý ten tým. Myslím si, že se s ním už na nějaký výjimky popasovala dobře, ale musí na sobě ještě dost pracovat. No. A poslední pro jistotu, zůstává v Děčíně, nebo se něco bude dít? Tak
to zatím nevím, jakoby mám nějaký možnosti, i že bych mohl odejít, ale zatím jako nic velkýho.